Jednou vzkázal císař pán Provrchnost, aby se to sjelo u něho doma ve Vídni, že bude rozdávat pochvaly. Doslechli se to taky jičínský knížepán s kněžnou. Kněžna se bála, že by třeba na ně nevybilo. Rozkázala namazat nápravy čerstvým máslem a že se pojede. Nevím, jak dlouho v té Vídni pobudeme. Možná až do 3 měsíců. Do té doby, až zaručí naši vůli správce Kolomajzna. Hned druhý den dal Kolomajzna po Jičíně i po vsích vybubnovat, že teď má ve všem nejvyšší slovo. Z jičínské zámecké kanceláře se jen rodilo posly jako namravenčí pěšince. A bylo daní a všelijakého placení od zrna, od brambor, od kozy i od vepře a po krejcaru od střeleného vrabce. Jestli knížepán s kněžnou panovali, že to lidem hnalo z kapsy po desítkách, Kolomajzna bral rovnou po dukátech. Pro panskou pochvalu, až se Vrchnost vrátí z Vídně, ale hlavně sobě do truhly přivrtané k podlaze. A tak to šlo s Kolomajznou pořád dokola. Doma si chtěl Kolomajzna pro větší pohodlí schodit s nohou střevíce, ale že byl zrovna červenec, střevíc jako by byl přilitý k horkem napučelé noze. Co je mi platné, že mé slovo má knížecí váhu, když si to ten škrpál nevezme ani do kramfleku. Kdyby tak byl někdo, kdo by mi posloužil. Nech to štěstí růst, až doroste, bude větší. A kdo ví, pro koho by to větší štěstí narostlo? Kdo ví? Jak ti říkají? Já jsem Kuba, tamhle z Jičína. Jsem za tovaryše u ševce mistra Kacmara. Já jsem Stázina z chalupy tamhle za silnicí. Ale to už přišel ten druhý. Na výšku ho není moc, za to doširoka je důležitý. Děvče. Slaměných. Na jičínském zámku už jsi někdy byla? Byla. Nesla jsem tam do kuchyně vejce. A kde je líp? V chalupě nebo na zámku? Nejdřív by se to muselo zkusit. Pane správce, ale já vám Stázinu nedám. Hehehe, však se ještě ukáže. Byl tady správce Kolomajzna, že tě chce na zámek za správcovou. Než mít takovou svatbu, to bych radši skočila na prachově ze skály. Na druhý den sotva slunko vylezlo, už je u nich dráb, že je obě čekají na zámecké kanceláři ještě dřív, než na rinku začne trh. Hmm.
Dostala si rozum, vdovo? Mám stejný rozum jako včera. A co ty, děvče? Já dostala svůj rozum od mámy. Tak, Franz, čti. Protože chalupa vdovy Slaměné stojí rohem do silnice a kníže panský kočár se vždycky o ní divně orazí kolo, přijde ta chalupa ke zboření. A to snad ne. A protože díl vdovina pole je na svahu a kameny z něho se válejí na panské, udělá se tam kolem plot, aby nic neprošlo. A jak se k svému poli dostanu, až pojedu s kravkou orat? Té starosti tě zbaví poslední punkt. Kráva se vdově Slaměné zabavuje, protože neřácky spásala panskou trávu. Jeden! Teď mi nezbývá, než jít do bezů a ulobit si žebráckou hůl. Tak dobrá, aby matce nebylo zle, já vám tedy, pane správce, za tu nevěstu půjdu. Já věděl, že dostaneš rozum. Až bude čas na svatbu, pošlu si prostázinu kočár. Ach jo. Vzdycháš jako proražený měch? O to nic. Tak to je moje Stázina z Kbelnice, co jsem o ní povídal. Stázino, tobě někdo ublížil? Tak pověz, Stázino, kdo ti ublížil? Je zle, Kubo. Stázina se zaslíbila Kolomajznovi, abych nemusela jít o žebrácké holi. A to bych se na to podíval. Na zámecké kanceláři spisoval Kolomajzna, co všechno se má nachystat na svatbu se Stázinou. Krejčí honička musí ušít kabát ze sametu a vyložený hedvábím. Kalhoty taky takové. Kloboučník Amrhel udělá klobouk vysoký, aby na výšku přesáhl Stázinu. A aby se nad Stázinu vyvýšil ještě víc, ušije mu švec Kacmar střevíce s kramflekem vysokým jako žejdlík. Jako bys přišel na zavolanou. Ušijete mi boty na veselku. Můžeš mi hned vzít míru. Tak? Taky, že vezmu. Jestli pan správce nedá pokoj Stázině a vdově Slaměné taky, já mu ukážu. A třeba holí mu ukážu. I kdybych proto měl přijít před těžký soud. Ty motáky, co nedokázali zdolat jediné Švýcko, zavřeš do vězení. A sám sebe taky. A tobě, šefče, ještě zasmolím. Zle zasmolím. To ty, Kubo? To já. Stázina řekla Kubovi, že celý čas myslí jen na něho. A on zas, že slíbila být nevěstou Kolomajznovi. Ale ať tu věc vážili, jak vážili, nebylo z ní k hnutí. Buď půjde vdova žebrotou, nebo Stázina do zámku. Svatba s Kolomajznou nebude zítra.
Položím se někde v lese do samoty a to by bylo, abych nepřišel na nějaký rozumný nápad. Aby ti líp šlo myšlení. Tohle rubáníčko nebude pro dívčí oči. Na holoubka je nejlíp políčit u holubičky, jak říkají ptáčníci. A říká mi to vypelichaný vír. A půjdeš k vojsku až do Vídně. A máš ševče zasmoleno. Stázino, ani ve Vídni, ani nikde jinde na tebe nezapomenu. Nedaleko Jičína v rybníku, co mu říkají kníže, už od dávných časů hospodařil vodník Česílko. Ten večer si po douškách přelíval vodu a tu se mu vzpříčilo pod jazykem. V rybníce přece má být voda do sladká. A tuhle jakoby přikapávalo z moře. Jo? Takové mívají srdce těžké od neštěstí. A to těžké srdce pak stáhne až na dno. Zavolat se Česílko neodvážil. Ale co udělat, s tím si nevěděl rady. Až mu měsíc připomněl vílu Andulku. To je ono. Vodník má k ženské daleko, ale víla už blíž. Víla Andulka se držela v mělkém lučním dolíku. Sbírala strav pavoučí předení a šila si z něho závoje k tanci, protože nic těžšího na sobě víla neunese. A každou světlou noc tancovala lukami pro slávu měsíci. To byla její největší povinnost. To jsi ty, Česílko? To jsem já. Já musíš jí pomoct. Té na stavidle. Voda tě neunese. Málem mě tam stálo mě neštěstí. Já bych věděl, jak ti z něho pomoct. Jdi teď domů a dál už to obstaráme my dva s Andulkou. Tak dobrá. Proč jí sliboval, že jí pomůžeme? Kdybych tak věděla, jak? Ale Česílko ani slovo. Vzal Andulku za ruku a namířil si přes luka ke vsi Jinolicům, kde jsou pod lesem tři rybníky. V tom největším už od 300 let hospodařil vodník Čepeček. Byl to vodník mírný, ale pytláci se mu radši vyhýbali. Pro rybičku je dokázal vlnou odrazit na čtvrt české míle daleko. Jak si taky na zítra. To nejsi na svém. Před ránem se pro nic za nic na návštěvu nechodím. My sem jdeme pro pomoc. Proti správci Kolomajznovi. Ča. Ten ať si mě nežádá. S tím mám těžký účet. Minulý rok o rybých svatbách mě nechal chytit kapříka ze všech nejpěknějšího a mě nejmilejšího. Kolomajzník odkejploval ševci Kubovi Stázinu a pobral ho na vojnu, aby od něho měl jisto. Ale jak na něho?
musí na to být dva. Ten druhý budu já. Jenže ještě není čas. A kdy bude? Až Kolomajzna pojede ke svatbě. Jo, to už bude pozdě. Nebude, protože... Ujednáno. Jenže všecko vyposlechl zlý vodník Kebule a rozjel se strouhami k Jičínu za správcem Kolomajznou. Druhý den potom, co Kolomajzna poslal Kubu na vojnu, chystala vdova Slaměná Stázině výbavu, aby Kolomajzna neřekl, že mu ji poslala holou jako zrovna vylíhlého skřivánka. Ach jo. Stázina seděla před chalupou. Chvíli se dívá po silnici k Jičínu, jestli už pro ní nejede kočár. Chvíli zas přes luka k rybníku kníže, jestli nepřichází zelený panáček, co jí včera v noci slíbil pomoc. A ze samého vyhlížení si ani nepovšimla těch tří, co už se chvíli opatrně tiskli do stínu převislého došku, aby jim slunce neuškodilo. Já vás čekala od luk. My přišli s trouhou. Strouha je pro vodníky nejlepší silnice. Ale teď skoč pro vodu, Stázino. Oni vodníci bez mokra nevyžijou. Podívej se, Stázino. Co je to za čáry? To je docela obyčejná vodnická praktika. Až pojedeš v kočáře do kostela k svatbě, řekni, že chceš jen se svými koněmi. Vyvezeme tě ze slibu, co si dala Kolomajznovi. Ještě rád tě propustí. Kolomajzna čekal na Stázinu v kníže panské komnatě. Vystrojený je už rovnou na svatbu. Co si zač? Kebule. Jestli si kebule nebo bakule, ať si venku. Přijdeš o nevěstu. Pověz mi o tom víc. Ti dva bílí koně, co si nevěsta vymíní, aby táhli kočár, to jsou dva vodníci. Zavezou všecko do rybníka. Ty tam div nevypustíš duši a ještě rád svou nevěstu propustíš. A víc nevíš? Ještě budeš muset vyplatit Kubu z vojny a Stázina s ním bude mít veselku. Stejně mi lžeš. Nejdřív bych musel vidět ty dva bělouše. Tamhle jsou. A co já s tím? No. Tak co já s tím? To přece ví každá bába, že vodník, kůň, nezmůže nic proti líkové oprati. Jenže budou být kopyty a líkem se okšírovat nedají. Kšíruj koženými, jen konce, co podržíš v rukách, aby byly z líka.
sukni nemáš? Ale to je má nejlepší. Ta červená. A přivedla jsi z koně? Hned je dám odvést do koně. A to zas ne. Ty koně mě povezou na svatbu. Jak si banany věsta přeje. Ti hnědí se vypřáhnou a pojede se s bílými. Na svou svatbu si budu počírovat sám. Potom se vkejkloval Kolomajzna do konírny a sebral tam opratě s líkovými konci. Ty dva bělouše odveďte rovnou do vězení a budou tam přísně zavření a bez doušku vody. Drábové mysleli, že divokou jízdou Kolomajznovi trochu přeskočilo. A bude, jak jsem řekl. Stázinu zavedl Kolomajzna do komory s oknem do zadního dvora. Tady budeš a počkáš, až mě přejde zlost a přijde mi chuť slavit lepší svatbu. Stázina si říká, že je dobře, že není Kolomajznova a říká si, že tomu stejně neujde. A v kamenném vězení sedí Česílko a Čepeček. Někdo nám překazil dílo. Marně si lámu hlavu, kdo nás vyzradil. Ale voda mi pošeptá, kdo to byl, a pak dostane, co mu patří. Jenže kudy k vodě, bratříčku? Zvěst o Kolomajznově nepovedené svatbě se Stázinou nesla se rychle po bábách městem a do večera přeskočila až do vsi ke vdově Slaměné. Slaměná měla radost, že se Stázina Kolomajznovi zatím vyvlíkla, ale rostla v ní zlost, že teď sedí někde v plesnivé zámecké komoře. Nevydržela a vydala se do Jičína. Stázinko, hned půjdeš domů. Já se rozmyslela. Radši budu o chlebě z vrbové kůry, než bych tě nechala takovému. To leda bych byla pták, mámo. Aspoň nějaká tyč, kdyby byla, slezla bych. Nemáš krapítek vody. Co tu tropíte? Proč nejste pořádně v rybníce? Co tam máš? Ale dva naschlí hastrmani tu sedí v lochu a říkají si o vodu.
To jsou ti dva dobráci, co mi přišli s marnou pomocí. Musíš jim, mámo, pomoct. Slaměná se rozhlíží, jestli někde není kaluška, ale po celém dvoře je vysušeno a vyfoukáno od větru. Už chvíli se díváme, jak nám tu chceš napojit vodníky. Nezlobte se na mě, bratříčce. Já nemohla vědět, jaký to u rybníka vezme konec. S tím se, Stázino, nesouží. Rádi jsme chtěli posloužit, ale někdo nám to pokazil. Každá voda ale nakonec teče z hora dolů. A ty se, Stázino, dostaneš Kubovi za ženu. Vzpomenutí na Kubu vyhnalo Stázině z očí novou pršku slz. Hejsa! Ty půl, já půl. Děkujeme ti za pomoc. Děkujeme. Ale teď pověz, co by se mělo udělat, aby se všem stalo spravedlivě. Kdyby to tak byl Kuba, on už by věděl, kudy na to. Kuba je ve Vídni a k Vídně to tudyhle. Tak my jdeme. Plyneme do Dunaje. Ještě trochu proti proudu a už bude město Vídeň. Teď vám uchystám vítáníčko. Hopla. Co to ta řeka vyvádí? Nevím, kde je nahoře a kde dole. To všechno kebule. Vytřesu z něho zelenou dušičku. Nech ho plavat. Spravedlivá voda nám o něm poví. My teď musíme za Kubou. Kuba měl zrovna vartu u císařpánova stavení a myslel na svou Stázinu a na toho kolomajznu. U císařpánova stavení je přísná varta. Když voják někoho promešká, hned ho vedou v poutech do kamenné šatlavy. Ty jsi Kuba, veď?
Kubovi se líbí, že tu ve Vídni na něho taky někdo česky. A co? A vodníci Kubovi pověděli všechno o Stázině a jak se správci Kolomajznovi rozešla svatba. Ale dobře Stázině není. Většině, Kubo, je třeba tvého rozumu. Jenže živého mě císař pán z vojny nepropustí. No, Kubo, vyřídili jsme, musíme zasít. A v Kubovi zbylo dobré zlosti proti Kolomajznovi víc, než ohně v prachovém nabití. Jenže co s tím, když byl samému císař pánovi na očích? I co? Aspoň si střelím proti smutku. A nahoře v okně stojí sám císař pán. Včera bylo úterý. V Kubíkovi se rozžehlo. Císař pánovi se před třemi nedělemi zadrhlo myšlení. A jak si prve střelil, v císař pánovi tou ranou povolilo a zase si vzpomínal. Posaďce, vojáku. Ta rána, co si vystřelil, mi byla moc pro užitek. A tak si řekni, vojáku, co za ní chceš. Dukát? Dva? Kuba mlčí a mlčí. Když císař pán došel ke 20 dukátům, vystřelí z Kubíka. Kdyby mě tak císař pán propustil z vojny, tak víš co, vojáku? Já tě z té vojny propouštím, vojáku. Děkuju, pane císař. Počkej, počkej, jakého pak si řemesla. Čvec? Tak víš co, vojáku? Od vojny máš pokoj a budeš mi dělat ševce. Ušiješ mi první střevice. Když se císař pán odvděčí, bývá to na čerta. A tak Kubovi jenom svitlo na marnou naději. Rád by se rozběhl rovnou do Jičína. Tam už by s kacmarem ostrým ševcovským rozumem něco na Kolomajznu vymysleli. A byla by svatba se Stázinou. A zatím musí dál trčet ve Vídni a šít císař pánovi boty jako první švec mezi ševci. Když se vodníci Česílko s Čepečkem vrátili od Kuby z Vídně, neměli ani čas porozhlédnout se, jak jim v rybnících hraje voda. Už na ně čekala víla Andulka a museli s ní do Jičína na vyzvídání, co ještě horšího správce Kolomajzna plete proti Stázině a Kubovi. Těmi dveřmi žádné tajemství ven nevyběhne. Ale vodníci začali celou silou táhnout vlhkost, co jí zbylo ve dřevu dveří. Olupínek se seschly a maličko se pootevřeli. Ty pojedeš, Karé, do Prahy, aby mi tam krejčí ušili šaty z atlasu a hedvábí. A knoflíky, ať jsou ze zlata. Ty galopem do Holína, aby mi tam ševci udělali boty. Ty do Hradce ke kloboučníkům, robobří klobouk? Ty dáš na střílet 7 jelenů a kropví tolik, co stačí broky. To všechno do týdne, protože mě přišel trut, mua, a bude má svatba se Stázinou. Stázině pomůže jen Kubův rozum a jeho horké srdce. Pak ještě Andulka řekla měsíci tajné vílí slovo. Lili. Měsíc zdvihl vítr a ten vál odjíčí na rovnou k Vídni. Ve Vídni, v císařpanské ševcovně, si císařpán prohlížel boty, co mu je Kuba ušil a po Německu volal, že ty střevíce jsou jedna nádhera, takové, že ještě neviděl.
Už jsem císař pánovi ušil boty a tak mě může propustit. To tak. Poslíš, Kubo, co císař pán udělá, když táhne do války a nakonec musí utíkat před nepřítelem? Co by udělal? Vyskočí si na Bělouše a ujíždí zpátky do Vídně. Kut! A co když pod ním nepřítel celý i toho Reichswehra? No, to potom císař pán musí utíkat po svým. A může Bosky? To by ho píchalo dopad. A protože jsou tedy boty pro císař pána ze všeho nejdůležitější, musí mít svého ševce vždycky při boku. Já tě, Kubo, do Jičína nikdy nepustím. Ale císař pane... Ty jsi víla, viď? Do 4 dnů musíš být, Kubo, v Jičíně. Kolomajznu přešel truc. Na 5. den si chystá svatbu se Stázinou. Jenže jak já můžu odtud do Jičína, když mě tu císař pán drží jako dratní přišitého a floky přibitého? To ví jen tahle tvá ševcovská hlava. A protože jsou tedy boty pro císař pána ze všeho nejdůležitější. Už jsem přišel kudy na to! Do Jičína mě dovede sám císař pán! Já, Kuba, ti kacmare vzkazuju, abys zvedl vojnu proti císař pánovi. Čím dřív, tím líp. Teď on, Kubík, žádá, abych zvedl vojnu proti císař pánovi. Je to tak. Jinak se prý Kuba nedostane do Jičína a věci s Kolomajznou se nehnou k lepšímu. A hnou se. Švedskševci, to je taky mocná síla. Však on, Kubík, ví, proč zrovna tohle. Tak já ti, císař pane, za nás ševce vyhlašuju vojnu. Zvěst o kacmarově vzkázání císař pánovi se nejdřív šířila po jičínských bábách. Mají tenká ouška a jazyk jako repetírka. Od jičínských bab se kacmarova zvěst dostala Podrábovi až na poštu a odtud vzkázali do Vídně telegram. Císař pán ráčil dostat telegram. Zapristi, co to je? V městě Jičíně se dnes na večer proneslo, že ševci vyhlásili císař pánovi vojnu. Ale já těm prťákům ukážu. Já těm prťákům ukážu. Ať troubí největší alarm. To ze všeho nejdůležitější. Musí mít někoho, kdo by mi dal přesnou zprávu o městě Jičíně, abych věděl, kterou stranou nejlíp útokem na ševce. Snad aby císař pán zavolal jičínského kníže pána s kněžnou, co tu už čas čekají na pochvalu. Rychtý, ať mi je hned přivedou. Jestli rozumně odpovíte nejvyššímu maršálkovi, odměna vás nemine.
Tuhle někde má být kopec Čeřov. A zrovna pěkně nad Jičínem, aby se odtud po ševcích dali házet petardy. Jenže nějak se to polilo vojenskou polívkou a kopec není vidět. Kde pak vlastně ten kopec stojí? Zrovna kousek nalevo. Ale kdež? Zrovna kousek napravo. A nalevo? A napravo. A nalevo. Ať vás tu už nevidím, a tu pochvalu si ještě sedmiliónsky rozmyslím. No já, ale jak mám táhnout na Jičín? To mi ševci pořádně vylijou botí. Botí. No rychtý botí. Do Jičína nás dovede Kuba. V Jičíně se správce Kolomajzna ustanovil, že zajde do komory za Stázinou, aby se chystala k veselce. Mě už přešel truc. A jestli pak tebe taky vzdor. Té červené sukyni jistě taky na svatbu nepůjdeš. Koupím ti lepší, jako pro komtesku. Však po svatbě dostaneš paruku a kudrnkou mě neuhodíš. A toho svého usmoleného Kubu nevyhlížej, císař pán ti ho do Jičína nepřivede. Ve jménu naší slávy, hurá na ševce! Když dorazili na kraj Čech, poručil císař pán Kubovi. Teď nás ve, jsi zdejší, tak se mi znáš. Na můj rozkaz, na Jičín. Na město Jičín musíme rovnou zpředu. Když císař pán půjde rovnou zpředu, kacmar mu zadem uteče. A jestli půjde zadem, kacmar mu ufoukne předem. Zapříští. A jak tedy jinak? Snadno. Když vojsko párkrát kruhem obejde město, kacmar nebude vědět, kam skočit, a císař pán ho sebere jako přezrálou slívu. Jo tak. Kolem Jičína se půjde pořád kruhem k levé ruce. A vojsko se vydalo od Vitině vsi na Čejkovice, přes Březinu na Holín a na Kvelnici a do Valdic a zrovna tak dál na Vitině ves. Pořád do kolečka, až do noci. Aha. To bude? Ještě kolečko. Kacmar je tvrdá natura. Teď je ta pravá chvilka. To jsem já, Kuba. Čím vyplatí mistr Švýcku první výplatu? Potěhem. Podle toho kacmar poznal, že venku stojí pravý švec. Vítej. A pojď dál. Kuba se ze všeho nejvíc staral, co je se Stázinou. Pořád na mě věrně čeká. Věrně. Teď se ale musíme poradit, jak ráno dorazit vojsko. I s císař pánem.
Tudle. Správce Kolomajzna si lebedil v kníže pánově posteli. Ještě nespal, přemýšlel, jak sobě udělat ještě líp a lidem na panství hůř. Co zas chceš? Kuba s kacmarem se radí, kudy nejlíp na císařpána. Ho, Kuba? Jestli si to Švýcko myslí, že mi odvede nevěstu sotva den před svatbou, zahraju mu takovou, že v tom nechá hlavu. A veď mě. A rovnou k císařpánovi. Na císař pána chystají atentát. A kdo zás? Ti dva ševci. Kacmar a Kuba. Jak to Kuba? Ten mi přece věrně stojí u boku. Kde je? Otvora. Vojsko, aj tu počká. Se mnou jen 10 extra cvičených saférů. A ty nás povedeš, protože se nejlíp vyzdáš v tomhle městě. Vyzradilo. Jdou na nás. Troubit útoku a 15
budu soudit Ševce na zámku. Hurtem! Zpráva o tom, že císařské vojsko oblehlo Ševce Kubu a Kacmara na vrchu Čeřově, se brzy donesla i do Kbelnice ke vdově Slaměné. Měli by se na tu bitvu posílit, pomyslela si o Ševcích vdova a rozhodla se, že jim na Čeřov nějaký ten proviant donese. Na zámku se správce Kolomajzna chystal na svatbu se Stázinou. A že ta druhá opravená svatba bude, i kdyby jičínská věž měla stát na špici. Pospěš si, Stázino, jedeme na svatbu. Už na svatbu? Vždyť nemám ani slušnou sukni. V téhle červené přece nemůžu. Svatba platí v každé sukni. Jenže já si tě, Kolomajzno, nevezmu. Zaslíbila se mi. Kvůli mámě, aby nemusela na žebráckou hůl. A taky, že půjde žebrotou. Kuba, už je tu někde ve městě a bude můj muž. Postará se o mě i o mámu. To by ten tvůj usmolenec nejdřív musel vyhrát válku proti císařpánovi. Taky, že vyhraje. A než vyhraje, stejně už budeš má žena. Cesta na Čeřov byla pro vdovu Slaměnou pěkně harbolatá. Co tady seš v koši? A kam s tím? Kus žvance Ševcům na Čeřov, aby nevyhládli. Rovnou s tím z koše ven! Sám císař pán to posílá Ševcům. A jak to? No, aby mu hlady neumřeli dřív, než je potře. Tak prošla vdova Slaměná každou patrolou. A dokonce cestou zaslechla lecos zajímavého a užitečného pro Ševce. No, tato. Jak je se Stázinou, matičko? Pořád hůř, Kubíčku. V kostele už jí hoří svíčky k svatbě s Kolomajznou. Tak se ty svíčky musí sfouknout dřív, než farář řekne amen. Abych nezapomněla, císař pán poručil sapérům, aby se pod vás podhrabali a položili pod vás petardy a bumajzle. Ostatní vojsko má přitom jen tajtlíkovat, abyste přeslechli, jak se pod vámi škrábe v zemi. Císař pán byl už netrpělivostí celý pryč, když Ševci sakum péde vyletí do vzduchu. Tou dobou Ševci na Čeřově byli dost vyděšení. Švec má rád, když tluče kladívko, ale granátu je moc. Kdyby se ty bumajzle zalily vodou, nechytli by. Leda bys na ně plivl, Kubíku. Myslím, že už to mám! Vodou vládnou vodníci Česílko a Čepeček a to by bylo, aby vám se šlamastiky nepomohly.
tak pilně, matko? Rovnou k vám, vodníci. A jak je s ševci? S těm je zle. Císař pán dostal od sapérů znamení, že ševci za chvíli vyletí do vzduchu. Jestli jim nepomůžete, zazvoní ševcům hrana. Vodníci se ve vteřince shodli, že to udělají tak a tak. Já sám a dívat se na mě, jak vlastnoručně skončím válku s ševci. Vdova slavněná to dokázala. Ať si císař pán poslouží, já mu půjčím sirky. Ti prtáci, já jim ukážu. Tu chvíli, ať vojsko přestane tajtrlíkovat a celou silou padne na ševce. Kanonýři, ať tím perou granátem po palicích. Infanterie, ať do nich šije ostrými gulemi. A dragouni, ať je posekají šavlimi. Musíte zvednout vodu, jinak zas bude z ševci zle. Jenže víc vody z rybníka knížete nedostaneme. Ale je tu ještě můj jinolický. Na ševce! Hurá! To je fini! A konec! Podívej se tamhle. Asi tam ještě zbyl kouř z kanonády. Kruci, jak mám hnát vodu proti císařpánovi, když nedohlídnu ani k slaměný chalupě? A vodníci Čepeček i Česílko museli zarazit příval, aby neřízená voda nevyplavila obilí a brambory. A já vím, co to je. To kebule vaří mlhu. Ale já mu teď ukážu, zač je toho loket. A teď ti zaplatím za všecky. Za Kubu, za Stázinu a za Kacmara. A vodník Kebule, co mu vždycky jen zlé bylo pro radost, už krok za krokem míří někam do Němec, kam ukazuje ucho hrnce. Jestli půjde ještě dál, klopítne o moře a lokne si slaného. V tu chvíli z něho bude herinek, to je největší vodnická potupa. A tak je to psáno v přísné vodnické reguli. Když vodník Kebule navařil mlhu a Česílko s Čepečkem museli zastavit vodu, mysleli si Kuba s Kacmarem, že přišla jejich poslední hodinka.
a vojsko dole pod Čeřovem se chystalo k poslední steči na Ševce.